Při pohledu na sestavu Hertha Berlín vám přeji ještě jednou dobrý večer a vítám vás definitivně před zahájením utkání přímo na Letenském stadionu. Petr Svěcený s Martinem Haškem už vás zasvěceně nažavili na 10. zápas Sparty v tomto ročníku Ligy mistrů. Zatímco v její základní části Sparta příjemně překvapila celou Evropu a postoupila bez porážky z prvního místa, tak v semifinálové skupině A zatím posbírala ve třech zápasech jediný bod. Vy jste si mohli prohlédnout i náhradníky Sparty a Herty Berlin. K tomu všemu se samozřejmě ještě trochu podrobněji dostaneme. Sparta by dnes nutně potřebovala zvítězit, aby si před dvěma závěrečnými duely se soupeři z Pyrenejského poloostrova zachovala alespoň teoretickou šanci na postup, což by bylo samozřejmě velmi dobré pro ní i pro vás, televizní diváky. Zápas před 6 dny v Berlíně jasně napověděl, že s Hertou v současné formě se rozhodně dá hrát. Trenér Jürgen Rebr vyměnil v nepříliš úspěšné základní sestavě víc než polovinu hráčů, konkrétně plný půltucet. To pozorní pozorovatele už odečetli ze soupisky, kterou jsme vám nabídli hned při vstupu sem na Letenský stadion. To Ivan Hašek ani při nejlepší vůli nemohl provést něco podobného jako jeho kolega Jürgen Rebr. Už o tom šla řeč. Sparta má sice podle pravidel na soupisce pro jarní sezonu Ligy mistrů plných 25 hráčů, ale věřte nebo nevěřte, z nejrůznějších důvodů jich dnes plných 11 nemůže použít buď vůbec, anebo jsou použitelní kvůli zdravotním problémům, řekněme třeba na několik minut nebo na jeden poločas. A to má Sparta na české poměry vůbec nejširší kádr, jaký si lze v našich zeměpisných šířkách představit. Takže Hertha Berlín nastoupí v brance s Christianem Fiedlerem. V poli budou hrát, k tomu rozestavení se ještě dostaneme, protože je zatím trošku zahaleno tajemstvím, s dvojkou obránce Hendrik Herzog, s pětkou nový muž Řek Kostas Konstantinidis, který je univerzálním fotbalistou, může hrát jak v obraně, tak v záloze. Devítku bude mít starý známý iránský dělostřelec Ali Dayi, jak mu přezdívají v Německu. S desítkou se vrací do sestavy muž vzatý na milost, norský reprezentant Kjetil Rekdal, pro dnešní zápas kapitán. V patnáctku bude mít další nová tvář, nizozemský reprezentant, ex-reprezentant Brian Roy. S devatenáctkou se představí Andreas Schmidt, s 21. Michal Hartmann, ty už jsme mohli sledovat v Berlíně. S 22. přivítáme na Letné brazilskou posilu zimní přestupové periody Alexe Alvese. Se 24. bude mít premiéru proti Spartě Kai Michalke a s 33. ten šestý hráč Marko Rémer, to znamená více než nadpoloviční obměna základní jedenáctky. To samo o sobě jasně dokumentuje fakt, že Hertha Berlín má opravdu z čeho vybírat a na rozdíl od Sparty nesužuje tolik problémů, přestože, jak jste slyšeli, do Prahy nepřicestovali tři její opory, reprezentanti Darius Voš se Sebastianem Deislerem a také islandský obránce Sverrisson. Přesto měl Jürgen Rebr kam sáhnout. Trojice rozhodčích ze Švédska uprostřed, starý dobrý známý české Kopané, 37-letý Anders Frisk, který nám v letech 95 a 96 rozhodoval tři zápasy reprezentace kvalifikaci o postup na Euro 96 v Bělorusku, na Euro v Anglii infarktový zápas s Ruskem a potom tady na podzim kvalifikaci o postup na mistrovství světa do Francie se Španělskem, který skončil 0-0, takže vesměs na něj mají čeští fotbalisté dobré vzpomínky. Kamera nám představuje jednotlivé hráče základní sestavy Herty Berlin, to je Christian Fiedler a pro dnešek nový kapitán, nebo lépe řečeno staronový, Nor Kjetil Rekdal. Na pomezí budou pomáhat hlavnímu Friskovi asistenti Leif Lindberg a Mikael Nilsson. Tomáš Rosický, Milan Fukal, Miroslav Baranek, René Wolf, Jiří Jarošík, Libor Sionko, Pavel Hapal, Vratislav Lokvenc a Petr Gabriel se budou snažit o to, aby dnes Sparta nepovolila Hertě odvést odsud z Letné ani jeden jediný bod započítávaný do osmifinálové skupiny Ligy mistrů. Věřte nebo nevěřte, Sparta má dnes v základní sestavě plných 7 hráčů, kteří
ve Spartě na jaře minulé sezony vůbec nepůsobili. Tady rozestavení Sparty, které není přesné, jenom v brance bude Jaromír Blažek, v poli potom Fukal, Wolf, Jirka Novotný jako kapitán, Gabriel, Baranek, Jarošík, Rosický, Hapal, Lopenc a Sionko, ale já si myslím, že určitě bude hrát Pavel Hapal pravého záložníka, Miroslav Baranek levého, vzadu čtyři obránci takřka v řadě, Fukal, Wolf, jakýsi zajišťující libero Jiří Novotný a vlevo Petr Gabriel, vepředu potom útočná tykadla Sionko, Lokvenc, tady sestava Herty, nevím, jestli to rozestavení bude platit, vepředu budou určitě Dají a Alves, za nimi možná jako Spielmacher Michalke, ale na to všechno ostatní si musíme teprve počkat, protože Regdal většinou hrává libera, nevím, proč by měl své místo přepouštět Řekovi Konstantidisovi, ale všechno může být pravdou, realita samotného utkání ukáže, kde ta pravda je. Náhradníci, znovu opakuji, že Michal Horňák, Zdeněk Svoboda, Josef Obajdin a Pavel Novotný nejsou stoprocentně fit a pravděpodobně by nemohli nastoupit, nebo s určitostí by nemohli nastoupit od první minuty tak, aby podali plnohodnotný výkon. Takže to jsou všechny podstatné údaje, které potřebujete pro to, abyste mohli v klidu a nerušeně sledovat tento zápas. Nezbývá, než si přát, aby měl pro Spartu stejně příjemné a šťastné rozuzlení jako odveta osmifinále poháru UEFA mezi italským Udinese a Slaví. Natahuje Sparta a přejme jí, aby také ona udělala čest naší české Kopané a zapsala si nějaké body jednak na své klubové konto a jednak na konto celého českého fotbalu. Herta dokáže měnit systém rozestavení i praktikování obraného systému. Umí hrát s liberem a dvěma předstopery i se čtyřmi obránci v řadě. Uvidíme, co předvede tady. Vratislav Lokvenc už hledal Tomáše Rosického, Sparta. Podle prvních vteřin zkusí na soupeře, jak se říká, vletět. René Wolf, stoper, který bude mít dnes v popisu práce pravděpodobně střežení brazilské hvězdy Alvese. Andreas Schmidt faulovaný. Petr Gabriel na levém okraji obrany se svými zkušenostmi z Ligy mistrů i z ligy už může dirigovat některé ze svých mladších spoluhráčů, například ve středu zálohy nastupují kolegové z reprezentační 21, dnes Jiří Jarošík a Tomáš Rosický. Wolf nepropálil Marko Rémera, ale Jirka Jarošík s přehledem obral o míč a lidají ho. Pozor na tu přesnost, ta zbytečně komplikuje Spartě situaci a ubírá síly. Tak Ali Dají teď obehrál sám sebe, není asi v optimální formě, ale Michael Prec má prý natažený lýtkový sval po menší autohavárii, takže musel zůstat sedět na lavičce. Byl obrovitý Hendrik Herzog dnes zatím jako strážce Vratislava Lokvence, momentálně se pohybuje na místě libera. Kraveček Libor Sionko podle pana Friska zastaven v souladu s pravidly. Michael Hartmann jenom odevzdal Hapalovi. Poprvé v akci kapitán Jiří Novotný. Herzog v pohodě tu situaci přečetl a zkontroloval, ale Marko Rémer nedokázal včas rozehrát. Sparta bude vazovat. Milovník
stavařiny a stavebních prací Petr Gabriel, ještě jednou jeho souboj s Marko Rémerem, narazili na sebe dva žuloví obránci. Výtečně Míra Baranek na Petra Gabriela, ale tomu ten centr nesedl. Ivan Hašek, nejmladší trenér mezi 16 účastníky osmifinále Ligy mistrů v tomto ročníku. Tak Hertha už je to jasné, bude hrát se třemi obránci vzadu. Libera podle očekávání Šietl, Rekdal, stopery Konstantinidis a Henrik Herzog, univerzální Marko Rémer, kterého koupila Hertha za 7 milionů před sezónou z Rostoku na místě pravého záložníka. Přestože je to jinak velmi solidní a zkušený stoper. To bylo od Miroslava Baranka naslepo a nepřesně. Jako by měli jednotnou výšku zadáci Herty Berlin, pohybuje se v rozmezí 186 a 7 cm. Sionko Gabriel, ale už ten míč byl odevzdaný v přehuštěném prostoru. Baranek. Pavel Hapal si běhl do středu pole, což je pro něj typické. Necítí se na kraji zálohy, ať vlevo či vpravo, asi úplně v ideální pozici. To byla nešťastná teč, kterou předběhl Michael Hartmann, ale ani Libor Sionko, ani Vrátě Lopenstou nedokázali profitovat. Ještě Jiří Jarošík. Tady práce pro Reného Wolfa. Běží 6. minuta utkání, vy si můžete ještě jednou prohlédnout tu lehce zmatečnou situaci v pokutovém území Herty. Zatím tu jsou na Letné, bohužel o trošku více slyšet fanoušci z Berlína, kterých prý přicestovalo na 2500. Návštěvu si netroufám odhadnout, ale nebude na Ligu mistrů příliš vysoká, možná ani ne 10 000 diváků. Michalke. Autor jediného gólu do sítě Barcelony v nadstavbové části. Omilostněný Rekdal, který se pohádal s trenérem Rebrem a nebude mu prý prodloužena po skončení sezony smlouva. Šietil Rekdal, 80-násobný norský reprezentant. Tam za sebe zaskakovali Sionko za palem, už Tomáš Rosický fukal. Baranek. To byla až do této přihrávky účelná i pohledná kombinace. Míra Baranek musí vyběhnout z postavení mimo hru. Hosté budou vazovat. Dokáže pokrýt míč, při své postavě to pro něj není až zas tak složité. Michalke. Snadná úloha pro Petra Gabriela. S
Sparta praktikuje klasické rozestavení 4-4-2. Vepředu operují Lokven se Sionkem, jak bylo před chvíličkou patrné. Konstantinidis. Michal Hartmann a teď zkomplikoval brankáři Blažkovi situaci nechtěně Jiří Novotný. Ale spartianský brankář jako novic v tomto týmu v roce 2000 zatím svého nového zaměstnavatele drží v mnoha momentech. Hraje se dál, přestože na zemi zůstal ležet pravděpodobně řek Kostas Konstantinidis. Fotbalista, který přestoupil před sezonou z Panathinaikosu Athény, předtím hrál za Ofi Kréta. Je to 25-násobný řecký reprezentant a je jednou ze 6 posil, která přišla do Berlína. Mimochodem za nové akvizice utratila Hertha v této sezóně 3/4 miliardy českých korun. Sionko se štěstím pokračuje v akci, tady bude Tomáš Rosický, co vymyslí? Nebyl prostor na to nikomu přihrávat, tak zvolil možná jedinou optimální variantu. Spartanský mladíček, kterého v předchozích dnech, možná i týdnech trápila záda, dnes by mělo být podle slov jeho i lékaře doktora Vákala všechno v pořádku. Se snad poprvé zapojil do akce Ryan Roy, fotbalový světoběžník, jeden z 10 třicátníků na soupisce Hertha Berlin pro tuto sezonu. Milan Fukal v souboji s Brazilcem Alvesem. Rozhodčí Anders Frisk nechává kopat od spartianské branky. Sionko nemá ve vzduchu šanci proti Herzogovi ani nikomu z dalších obránců Herty. Tak Herta zatím potvrzuje slova Ivana Haška vyřčená na včerejší tiskové konferenci. Na hřištích soupeřů vychází z dokonale zabezpečené, propracované a zodpovědně hrané obrany a snaží se o rychlé brejky. Fukal. Tam by mohl být Pavel Hapal, ale křižuje ho stejně zkušený Nors Jetil Rekdal. Sparta vytěžila z toho souboje standardní situaci. V sezóně 94-95 v Bayeru Leverkusen hrál naposledy Pavel Hapal evropský pohár. Parketa pro Tomáše Rosického. René Bolov se tam tlačil ještě Jarošík. Trošku víc klidu a přesnosti scházelo. Baranek hned z první hledá Vratislava Lokvence. Tomu nedal dýchat Henrik Herzog. Roy byl až příliš drzý, chtěl se prosadit proti třem protihráčům. Rosický nemá komu, alespoň směrem kupředu. Už je bohužel pro Spartu obraný val Herty dokonale sformovaný. Sparta je samozřejmě z domácí ligy z Letné jednoznačně zvyklá na to hrát do plných, ale Hertha je přeci jenom, co se týče kvality, o několik pater výš než většina soupeřů, která sem přijíždí z domácích lůhů a hájů. Ještě jednou faul na Sionka, už se v reálu pokračuje. Fukal.
Nabízí míč Pavlu Hapalovi. Zkusil to velmi chytře a Libor Sionko se tam zjevil díky své dravosti a pohyblivosti a Christian Fiedler se musel hodně co ohánět. Třináct minut prvního poločasu je za námi, ještě jsme neregistrovali na Letné žádnou výraznější šanci, která by vzrušila fanoušky na tomto stadionu nebo u televizních obrazovek. Alex Alves, brazilská superhvězda, která zatím zůstává za očekáváním při své ceně 277 milionů českých korun. Rosický. Fotbalisté Herty obsazují Spartany osobně už ve středové vlně. Teď třeba Schmidt hlídá Baranka a Roy Jarošíka. Nebude to mít Sparta v tomto utkání snadné při hře kupředu. Oboustranný souboj, jakých jsou k vidění desítky v každém zápase. Byl Kostas Konstantinidis a Vratislav Lokvenc. Chodí za Alidajím až do tohoto prostoru, přestože by měl hrát pravého obránce. Rosický. Sionko má prostor i čas rozmyslet si, co s míčem. No, tak to byl, řekl bych, až nesportovní faul, i když samozřejmě je z kategorie taktický. Možná, že byl zralý na žlutou kartu. Remplování, jak vystřížené z učebnice. Jeden z trojice reprezentantů do 21 let dnešní základní sestavy Sparty. Záměr Spartě zatím nevyšel. Zněl zimně tak, aby se Sparta pokusila co nejrychleji skórovat a aby svého soupeře nátlakovou hrou přinutila k chybám. Řecko-iránská spolupráce přerušená Fukalem. Novotný, Sionko. To je přesně míč, jaký on potřebuje, i když už ho zezadu stíhá Michael Hartmann. Jdeme naslepo, ale Alves byl v tom správném prostoru. 46-letý Jürgen Reber začínal jako hrající asistent v klubu Rot-Weiss Essen v roce 87. Vratislav Lokvenc se odpoutal od Konstantinidise. Tam mimo zorný úhel Anderse Friska byl faulován. Pavel Hapal! Ještě jednou! Jejejejej! Pavel Hapal je nesmírně kvalitní, zkušený fotbalista, ale přeci jenom po těch více než třech letech nucené pauzy ještě nemá všechny prvky fotbalové abecedy natolik zautomatizované a v krvi, aby je dokázal pokaždé zrealizovat. Sionko, Baranek. Tam to bylo jako v džungli zralé na mačetu a ne na fotbalový průnik. Tak dokáže Herta zahustit prostor před vlastní šestnáctkou. Regdal.
Kopal marně reklamoval hraní vysokou nohou. Znovu Hapal. Šikovný míč na Libora Sionka. Řítí se do gólové šance Libor Sionko. Odchovanec ostravského Baníku jasně prokázal své největší přednosti. Dokáže se individuálně prosadit díky své dynamice a rychlosti, ale bohužel také často hraje sám na sebe. Teď si vůbec nevšiml dobře postaveného Vratislava Lokvence. Nicméně registrovali jsme první obrovské zrušení před brankou Christiana Fiedlera, a to v době, kdy běží 19. minuta utkání. Jarošík. Hapal. Znovu Sionko a znovu skvěle proti Konstantinisovi. Tady to bylo po obehrání Hartmana, vynikající zrychlení a kolmá akce. Těžko říci, zda to šlo udělat lépe, ale Vratislav Lokvenc se určitě napízel na přehrávku. Tady souboj Michalkeho s Fukalem, mezi tím se objevila na trávníku nosítka. Ale 23-letý Kai Michalke snad bude v pořádku. V loni přestoupil do Hertha Berlín z Bochumy. Mimochodem hrál finále mistrovství Evropy do 21 let za Německo v roce 1998. Všechno podstatné vidíte sami. Si mi dáte za pravdu, vy, kdo jste sledovali první vzájemné utkání minulou středu, že Hertha dnes zatím působí kompaktnějším dojmem. Je to asi způsobeno tím, že nemusí tvořit. Ta defenziva jde do těchto chvíl rozhodně lépe. Přeci jenom Michalke musí z trávníku nedobrovolně, nahradí ho muž, na kterého Sparta nemá dobré vzpomínky, jmenuje se Sixten Fight a dal jí do šatny jediný gol na olympijském stadionu v Berlíně. Třicetiletý fotbalista, který začínal v bývalé Německé demokratické republice, Chemnitzeru. Wolf dobře vletěl do toho souboje. Po brankovi Sionko. Jarošík z druhého sledu. Sice se štěstím, ale přeci jenom René Wolf zastavil ten nebezpečně se rozvíjící útok Herty, i když za cenu nechtěné ruky. To je Sixten Fight, už 30-letý fotbalista. Takovéto souboje jsou povolené na mezinárodní scéně. Miroslav Baranek s Imburazem obehrál Briana Roye. Co předvede dál? Spartě chybí v těch finálních fázích více klidu, rozvahy a přesnosti. Všechno se to samozřejmě odehrává v obrovském tempu a rychlosti. Ale tak už to na mezinárodní scéně chodí. Jarošík. Přehledem Jirka Novotný. Marko Rémr ani na vteřinu nenechal nikoho na pochybách, že pustí Miroslava Baranka k míči. Navíc byl ještě spartianskému záložníkovi odpískán nedovolený zákrok. Tady jsme si ho mohli jasně přečíst z obrazovky.
je vidět, že i Brazilec Alves se vyzná v tlačenici a dokáže hrát důrazně. Ale Dají si teď odstrčil Fukala a Jaromír Blažek musel zasahovat. Ideální přihrávka Tomáše Rosického, kterou ale zakřižoval Kostas Konstantinidis. Trošku mi to připomnělo fázi utkání se Spartakem Moskva tady na Letné. Baranek. Bols. Jirka Novotný, ani on v loni na jaře, to si určitě dobře pamatujete, nehrával v základní sestavě Sparty, takže hned 8 nových lidí z tohoto pohledu dnes musel postavit Ivan Hašek. Takže Sparta prožívá v této sezóně obrovské obměny kádru. Ještě jednou pohotový zákrok Jaromíra Blažka. Takže se to samozřejmě občas na souhře a pohlednosti Sparty musí zákonitě projevit. Ta velká fluktuace hráčů. Pavel Hapal. Jiří Jarošík. To je spartianská klasika, dlouhý míč na Vratislava Lokvence. Miroslav Baranek má prostor! Juj! Jedna část ochozů už zvedal ruce a jásala. Teď si to můžeme prohlédnout, o kolikže decimetrů minul Miroslav Baranek levou tyč Fiedlerovy branky. No, bohužel pro něj míč trefený vnějším nartem chytil opačnou faleš, než by bylo zdrávo. Podle informace kolegy Zdeňka Šestáka má Kai Michalaké tržnou ránu na uchu a proto musel být stažen z trávníku. Ježí 26. minuta prvního poločasu. Sparta hraje na Letné s Hertou 0-0 a je to určitě živější a pohlednější zápas než před 6 dny v Berlíně. Milana Fukala za dobrou orientaci. Velmi neohroženě šel do toho souboje René Wolf a schytal ránu do ledvin od křehkého Brazilce Alavese v úvozovkách. Sixten Fight dýchal teď na záda Tomáši Rosickému. Zdá se, že v tom bude pokračovat i v dalším průběhu utkání. Zbytečné prostoje, ani jeden tým nemá důvod ke zdržování. Jarošík s přehledem, Baranek. Naskrutováno má sice Petr Gabriel, ale Marko Remmer si výtečně plní defenzivní úlohy. Alves, tak to bylo velmi šikovné z brazilské fotbalové školy. Ještě, že má Sparta v zadních řadách Jiřího Novotného. Lokvenc postrčený mírně Konstantinidisem, takovéto souboje a takovéto střety Anders Frisk nebude pískat a jasně to naznačil, ale to byl faul, ano, ano.
podražení, kterého se dopustil bývalý svěřenec českého trenéra Zdeňka Zemana v italské Foggi, se spolu potkali. Jinak si pamatujete Briana Roye určitě z dresu Ajaxu Amsterdam či z nizozemské reprezentace z mistrovství Evropy 92 nebo světového šampionátu ve Spojených státech. Jirka Jerošík musí se přeorientovat v novém roce na novou roli vzhledem k absenci Martina Haška i Romana Lengiela. Hraje defenzivního záložníka. O signál se pokusil Pavel Hapal, ale na Miroslava Baranka to bylo příliš dlouhé. Christian Fiedler byl jako jediný muž současné Herty při tom, když její amatérský tým hrál v roce 93 finále německého poháru. To byl obrovský úspěch. Mimochodem za současný amatérský tým hraje bývalý dlouholetý reprezentant Andreas Tom, který je na soupisce pro Ligu mistrů. Výtečně Hapal, Tomáš Rosický. Tam bude Lokvenc, ne, ještě víc a ještě spíše Miroslav Baranek. Prosadit se vzduchem proti obrům v obraně Herty bude úkol nesmírně složitý. I při parametrech Vratislava Lokvence. Tak na české poměry a českou optiku pouští Anders Friis hodně tvrdou hru, ale musíme si na to zvykat, nedá se nic dělat. Dobře, Tomáš Rosický. Nepříjemný zákrok Briana Roye, už oceněný žlutou kartou. Ze strany na kotník žádná příjemná záležitost. Navazy v této oblasti především. Tak už jsme se přehoupli do druhé půl hodiny dnešního zápasu. Sparta je o fous aktivnější, měla dvě, řekněme, gólové šance, ale skórem zatím nedokázala pohnout. Plnými hrstmi rozdává fotbalovou radost Tomáš Rosický. Potvrzuje, že je talentem na české poměry nevídaným, jenom aby mu to vydrželo. To je typický Pavel Hapal při svém svéřepém průniku. Ta poslední klička už byla zbytečná. Zase myšlenka dokonalá, provedení zatím u Pavla Hapala z logických důvodů pokulhává. Už to vypadalo na míč v zámezí, ale bude to Herta, která vhazuje.
Toho si pohlídal s přehledem a lidají ho. Až sem jsou slyšet pokřiky Jaromíra Blaška, bez faulu hraj čistě, tak si diriguje brankář Sparty své spoluhráče před sebou. Vývoj ukazuje, že Sparta musí být trpělivá, protože bude pravděpodobně celý zápas hrát do plných, nebo alespoň do té doby, než by se jí podařilo střelit gól. Hertha dokonale ovládá umění zvané defenziva, takže to pro Spartu bude složité. Žlutou kartou byl oceněn tento zákrok Reného Bolfa na Sixtena Fajta. Buďme upřímní, po právu, i když René Bolf musí samozřejmě na svém místě hrát s maximálním důrazem. Ryan Roy. Jiří Novotný organizuje své spoluhráče mimo záběr kamery, jejich rozestavení a pohyb obranné činnosti. Rosický. Z tohoto závěru bylo patrné, že Hertha opravdu brání v deseti. Bratislav Lokvenc šikovně posunoval na Libora Sionka, ale podle signalizace asistenta do postavení mimo hru. Zadumaný výraz má Ivan Hašek po úvodních 36 minutách tohoto zápasu. Bohužel se nám teď hra začíná čím dál tím více kouskovat po nedovolených zákrocích. Věřme, že nespadne do stejných kolejí jako v Berlíně před 6 dny. Apal. Jarošík fukal, ale tam je ten prostor krom obyčejně zauštěný. Bez geniální myšlenky to zřejmě nepůjde. A nebo většího pohybu a kombinace. Opět slezský důraz v podání Reného Wolfa. Mimochodem Sparta má v základní sestavě hned 5 hráčů, kteří se narodili na Moravě nebo ve Slezsku. Nech
Michal Hartmann, ten pád a zákrok Miroslava Baranka patřičně přihrál, když to samozřejmě faul byl, jak vidno, ale ten výkřik byl jakousi nadstavbou pro uši rozhodčího Friska. Určitě sami dobře slyšíte dirigování Jaromíra Blaška. Roy. Fajt se zavěsil na záda Libora Sionka. Tak v těch posledních 5-7 minutách začíná mít mírně navrh Hertha se svou buldočí zavilostí, když se nedá říct německou, protože na hřišti je spousta fotbalistů jiné národnosti. Slepo to zkouší Libor Sionko a Libor Vratislav Lokvenc si dokázal poradit souboj s Herzogem. Rosický. Ideálně to zkusil ještě jednou Tomáš Rosický po narážitce Vratislava Lokvence. To je způsob, kterým lze podle mého názoru zdolat obranu Herty. A možná jediný možný spolu s nebezpečnými centry. Výborně Miroslav Baranek. Konečně se ve větší míře probudila česká část obecenstva. Pomalu rugbyové rozestavení hráčů. Roy. Pavel Hapal. Zatím to byla jak nalinkovaná podle kolmice, ale ještě jednou si vychutnejme spolupráci Lokvenc-Rosický. Pavel Hapal. Úplně bez povšimnutí nechala projít obrana Herty míč až k Vratislavu Lokvencovi. Ten se v pádu protlačil k hlavičce. Jak to dopadlo, viděli jste sami. Bylo by velice příjemné, kdyby Sparta dokázala oplatit Hertě stejnou mincí v závěru úvodního poločasu. Byla gól Sixtena Fajta, ale samozřejmě do opačné branky. Po Schmidtovi Ali Dají, tam bude fukal. Ještě Andreas Schmidt. Ryan Roy. Michael Hartmann. Jaromír Blažek zkusil zrychlit hru. Bohužel mu scházela přesnost. Teď už slyším kritiku některých odborníků, že Sparta hodně roztahuje hru a že je to nesmírně náročné, když forčekuje Miroslav Baranek. Ale téměř to přineslo ovoce.
fanoušek, který neviděl zápasy Herty v základní skupině, začíná pomaličku, polehoučku chápat, jak mohl tento tým přehrát milánský AC nebo Chelsea. Rosický. Hapal se nechal zaskočit Hartmanem, ale jenom na chviličku. Nebezpečný skluz. Ohodnocený hvizdem rozhodčího Anderse Friska. Autorem zákroku muž, kterého sledujete, Miroslav Baranek. Jenom těsně minul vnitřní kotník pravé nohy brazilské hvězdy. To nebyla vůbec špatná myšlenka. Tak poslední minutka, i když musíme kalkulovat s případným nastavením. Jarošík. Cionko. Jenom odevzdal. Ne. Rosický si počíná jako protřelý mazák. Ale nemá komu, Hapal. Tak s tímto Frisk opravdu nepočítá jako s nedovoleným zákrokem a Sparta má štěstí, že Ali Dayi, autor 22 reprezentačních gólů v jediném kalendářním roce 96, což je světový rekord, mířil hodně nepřesně. Jednu jedinou minutku nastaví pan Anders Frisk. Novotný. Šikovná přihrávka, tam bude Miroslav Baranek. Kéž by přesně přihrál! Míra Baranek to provedl téměř dokonale. Jenom se jeho centr nepotkal s Vratislavem Lokvencem. Spartanům rozhodně nelze upřít maximální nasazení, vůli. Ale zatím to na Hertu nestačí, alespoň co se týče golového vyjádření. Ještě jednou ideální pas Jiřího Novotného na Miroslava Baranka. Ten si pohrál s Brianem Royem, dloubnul ten míč, ale Vratislav Lokven zůstal stát. V tom byl ten zakopaný pes. Takže první poločas je za námi. Sparta zatím v o mnoho pohlednějším utkání než před necelým týdnem hraje s Hertou Berlín 0-0. A já se vám z letenského stadionu přihlásím, až nadejde ten správný okamžik zhruba za čtvrt hodinu. Země se točí zadarmo. Internet World Online je zadarmo, Škodu Fabia vyhraješ zadarmo, všichni se mají rádi, aspoň že tuhle reklamu nedělám zadarmo. V oněch památných dnech, kdy císař Rudolf II. Učinil Prahu evropskou metropolí, pozvedl Krušovice na svůj královský pivovar. Hodnoty přetrvaly. Také dnes je královské krušovické klenotem mezi českými pivy. Začala akce Zkuste vrátit tiskárnu nebo PC od Hewlett Packard. HP Brio s procesorem Intel Pentium 3.
I sang out of tune, would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you song. I will try not to sing out again. I wanna get back on my bed. Just hold on with my friend. What do I do when my love is away? Does it worry you to be alone? Oh no. How do I feel about the end of the day? Just keep trying with my friend. I wanna get high with my friend. I'm just holding on with my friend. Tak to byla óda na spartianskou radost. Zatím po první půli je to 0-0 na Spartě, Sparta Herta. Martine, jak to tady prožíváš? Nesvrbějí tě ruce, nohy? Tak svrbějí, to víte, že to víš, že bych byl radši na hřišti, ale nedá se nic dělat. Ale myslím, že kluci hrajou moc dobře, s obrovským nasazením, jsou lepším týmem a v druhém poločase snad přijdou góly. Obrovské nasazení je z toho cítit, je to na pohled o hodně hezčí zápas než před týdnem v Berlíně. Může se díky tomu nasazení projevit třeba ve druhé půli i únava? Mohou docházet síly? No, určitě. Trošičku mám z toho strach, aby nepřišlo nějaké polevení a nepřišel nějaký nečekaný gól. Tak by mohlo být všechno jinak, ale věřím, že se to nestane. Pojďme si poslechnout, co říkal hned po prvním poločase asistent trenéra Haška Vítězslav Lavička. Herta oproti úvodnímu zápasu obměnila velmi sestavu. Jaký to mělo vliv na hru Sparty v prvním poločase? No, tak neřekl bych, že nějak podstatný. My jsme chtěli hrát nátlakovou hru, jako jsme v domácím prostředí. Podle mého názoru jsme měli aktivitu na svých kopačkách. Přesto musím říci, že Herta velmi dobře brání. Naši hráči mají málo prostoru, ale i přesto jsme si vypracovali několik slibných gólových příležitostí. Bohužel nám chybělo trošku více klidu a rozvahy v té finální části při zakončení. Co je potřeba změnit ve druhé půli, aby se Sparta útočně prosadila? K postupu musí vyhrát. My budeme pokračovat stejným způsobem. Budeme se snažit soupeře donutit chybám a já věřím, že některá z těch šancí, která se tam i druhou půli naskytne, se využije a Hertu porazíme. Chystáte nějaké změny v sestavě? Prozatím ne. Děkuju. Jak, Martine, sleduješ výkon vlastně hráče, který hraje na tvém postu, to znamená Jirky Jarošíka? No, myslím si, že Jirka hraje dneska tak jako v předchozích zápasech moc dobře a chytil tu šanci, která se mu naskytla. Zapače si určitě. Mm-hmm. Celková hra Sparty vypadá také velmi dobře. Chybí tomu snad dát pouze ten první gól. Změnil by si něco v té nátlakové hře? Nějakým jiným způsobem by si se snažil stéct si branku soupeře? Já si myslím, že kluci hrajou opravdu dobře. Těžko něco vyčítat. Možná taková už lehkost nebo větší klid v té finální fázi, v té poslední přihrávce, ale nějaké uklidnění by určitě přišlo, kdyby se nám podařilo vstřelit gól a pak by jsme určitě mohli dočkat i dalších. Herta zatím toho dopředu moc nepředvedla, skoro nic. Není to nebezpečné, že teď třeba si Sparta může v kabině říci, nejsou nebezpeční, pojďme ještě více zmáčknout a pak by Herta do toho mohla vlétnout do rozevřené obrany a... Akorát můžete stěžovat. Za ty minuty Herta prakticky nebyla za půlkou, nevytvořila si jedinou standardku. Poslední čtvrtinu se trošičku v tom zlepšili, ale přesto zase tak moc nebezpeční nebyli.
No, nás to nesmí uspat nebo ukolíbat, ale myslím si, že tady v téhle soutěži nehrozí to, že by Sparta někoho podcenila, že by uspala se nějak. Jedině kdyby začaly docházet cíly, no, pak by mohly přijít problémy. Připravený je rozbor nejzajímavějších okamžiků prvního poločasu, tak si je pojďme společně projít. Tak vůbec první nebezpečná situace přišla před Blažkovou brankou a bylo to po akci a centru Hartmana, který tečoval Jirka Novotný a Blažek měl práci. No, určitě, ale myslím si, že to bylo spíš na Blažu tak provniknutí a že to měl pod kontrolou. Své velké přednosti ukázal Libor Sionko poprvé v 18. minutě, kdy dostal takhle skvělou přihrávku, dokázal se uvolnit a pak možná sám sebe zbytečně vytlačil do ostrého úhlu. Dalo se to řešit jinak? To byla celá nádherná akce. Začalo to, že Tomáš Rosický vybojoval balon ve středu pole a Libor Sionko možná, že se měl pokusit před tou kličkou vystřelit. Pak už byl v takovém úhlu, že to bylo těžké a navíc neměl nikomu nahrát. Že už nebylo ani komu přihrát. Přestože tam byl Vratislav Lokvenc, tak už to bylo hodně špatné. Na druhé straně možná nejnebezpečnější šance hostí po centru Aliho Dajího. No tam hráč hostí úplně. Znovu vás zdravím z letenského stadionu při pohledu na iránského reprezentanta, který má titul strojního inženýra, jmenuje se Ali Dayi a posílá pravidelně 2% ze svého platu do své domoviny, kde je věnuje na rozvoj mládežnické Kopané. Jinak řečí čísel je první poločas poměrně zajímavý. Herta měla o 2% více míč pod kontrolou, což je poměrně překvapivé konstatování. 51 49 Sparty Praha. Jinak ale Sparta 7x vystřelila na branku střeženou Christianem Fiedlerem, kdežto Herta něco podobného předvedla pouze jednou zásluhou právě iránského reprezentanta Ali Dayiho. Věřme, že se především změní ve druhém poločase skóre, a to ve prospěch Sparty, a také si přejme, abychom viděli stejně pohledný fotbal jako v prvních 45 minutách. Herta i Sparta dokázali o víkendu v ligových zápasech otočit nepříznivý vývoj. Sparta rozhodla v poslední minutě zásluhou Milana Fukala, lépe řečeno v nastaveném čase. Herta doma prohrávala s Unterhachingem až do 80. minuty, pak zásluhou Fajta a Briana Roye zvítězila 2-1. Ali Dayi trošku si míč přistrčil nechtěně rukou, ale rozhodčí to buď nepostřehl, nebo nepovažoval za nutné odpískat. Na hřišti nejsou podle očekávání patrné žádné změny v sestavách. Jarošík. Schmidt. Rémer se tam řítil dopředu, až ho musel zastavit nedovoleně Miroslav Baranek. Jinak návštěva opravdu není na Letné důstojná Ligy mistrů, ale těch důvodů je několik. Minulý nepříliš pohledný zápas, cena vstupenek a také minimální šance Sparty na postup. Lokvenc. Škoda té nepřesné přihrávky. Fight. Svou předchozí chybičku napravil Vratislav Lokvenc. Rosický. Šikovná ulička Vráťovi Lokvencovi, toho zablokoval a dobře pokryl. A
Andreas Schmidt. Milovník tenisu a squashe. Ale ještě jednou. Klasická česká ulička v provedení Tomáše Rosického. Pavel Hapal. Tam si nerozuměl brankář Fiedler s Brianem Royem, takže Pavel Hapal bude mít šanci na repete. Tam má hodně solidních hlavičkářů. Vratislav Lokven se dokázal prosadit v souboji s Herzogem. Ještě by to chtělo lepší mužku, ale ta pozice byla hodně obtížná. Je to záměr, Miroslav Baranek jakoby opustil levý okraj zálohy, kde se teď pohybuje Petr Gabriel a spartianský ofenzivní hráč se natlačil spíše do středu hrací plochy a měl by ještě více podporovat dvojici Lokven-Sionko. Skvěle přihrál Barankovi. Spartu i Hertu a konec konců teď i Slávii při postupu čekají opravdu koňské dávky v průběhu března. 8 nesmírně těžkých zápasů, z toho 4 na mezinárodní scéně. Ano, Sparta bude vazovat. Rosický. Jarošík. Zkusí to z dálky, bylo to propagačního charakteru. To už je Konstantinidis. Milan Fukal má na své poměry trošičku problémy s fyzičkou, protože v průběhu té hrubé zimní přípravy marodil s chřipkou a teď to vlastně za pochodu dohání. Z hlediska herního pojetí Herty nic nového pod sluncem. V první řadě a především 100% defenzíva. Podobné souboje opravdu Anders Frisk pouští. To je Herzog na výletě. Možná, že by ho angažoval nějaký rugbyový tým a Sparta si každopádně mohla vydechnout. Konstantinidis. Tak Jiří Jarošík nedokázal zastavit průbojného Brazilce Alvese, ale Milan Fukal se včas vrátil. Zbytečné vzrušení za brankou Blažka v sektoru fanoušku Herty. Tento záběr by to měl jasně odhalit. Ano, souboj tělo na tělo, při kterém se Brazilec položil na zem.
Sionko. To je jedna z jeho hlavních předností. Řecký fotbalista si musel vypomoci a podívá se na to zblízka na žlutou kartu. Sami jste si všimli, že bude Hertě příští zápas v Lize mistrů scházet. Rohový kop. Jenom 180 cm vysoký, ale nesmírně pohyblivý a pružný Christian Fiedler střeží branku Herty. Pavel Hapal. Tam uzmul doslova míč z hlavy Petra Gabriela Marko Rémr. Pozor na spolupráci. Dají ho s fajtem. Ale už se 7 Spartanů vrátilo. Libor Sionko opětavě. Po Barankovi Hapal. Zbytečné stažení ze zadu, které nemůže být oceněné nijak jinak než napomenutím žlutou kartou. Pavel Hapal srší vůlí a odhodláním, ale ta obrovská přestávka je na něm pochopitelně znát. Jaromír Blažek tam šel možná trošku riskantně do toho chumlu. Baranek. Na záda mu dýchá Sixten Fight. Jarošík. Zbytečně to zkomplikoval, přitom byl úplně volný Pavel Hapal. Tak teď prošlápl Alimu Dajímu achilovku Milan Fukal, i když se brání gestem, že to bylo přes míč. Ten byl hodně daleko. Pomalu máme za sebou 10 minut druhého poločasu. Šiertil Regdál. Jelí výskok Reného Bolfa, Rosický. Přesně načasovaná přihrávka na Miroslava Baranka, kterého sestřelil Michael Hartmann, přezdívaný Hardy. A také on se brání posunkem, že šlo. O zásah míče opakovaný záběr ho usvědčil, že se mýlí. Jarošík. Lokvenc dokázal se na podruhé prosadit proti Henriku Herzogovi. Má to ovšem v soubojích s ním hrozitánsky těžké. Wolf alespoň přibrzdil Aliho Dajího. Samocený Hendrik Herzog. Podle době měl Vratislav Lokvenc šanci zpracovat si dlouhý pas. Hned byl za to potrestán faulem. Podle místního hlasatele, jestli jsem dobře slyšel, něco málo přes 9 000 diváků.
francouzského klubu René přišel v roce 97 Schietl Regdal do Berlína. Předtím hrával v belgickém Lierse a v Borussii Mönchengladbach. Skvěle narazil s Alvesem. Remr Alves. Jej. Teď měla Sparta štěstí. Nejnebezpečnější akce Herty v celém zápase. Vidíte, jak se držel za hlavu Alidaji. To byla výtečná narážečka Marco Remera. Alves byl samozřejmě v hodně ostrém úhlu, který mu navíc zmenšil Jaromír Blažek, ale nepředvedl žádnou vybroušenou brazilskou techniku. Znovu Remr. Jako tank se prodíral houštinou a vykoledoval si faul. Herta ožívá, Sparta by na to měla reagovat. Konstantinidis! Tak během 60 sekund vyprodukovala Herta dvě gólové šance. To je pro Spartu velmi vážné varování. Tady nemohl zabránit Jiří Novotný důraznému Konstantinidisovi. Spartané si mohou vydechnout. Ty, kdož to nevědí, opakují, že v základní skupině Herta dokázala odvést bod například ze San Sira, ze souboje s milánským AC za remízu 1-1. Výtečný Rosický, Apál. Stále ještě Pavel Hapal po náhodně odraženém míči. Jonko, Fukal. Alves jako by se teprve ve druhém poločase adaptoval na letenské podmínky. Alidají. Se hraje nahoru dolů. Chytře to zkusil s celou cloněnou obráncem Miroslav Baranek, takže Fiedler nemusel být úplně v obraze, tak říkajíc. Skoro se mi zdálo, že Schietl Regdal tu střelu jemně tečoval. Poprvé v zápase se nechal René Wolf přeskočit. Jarošík. Sparta se snaží přistoupit na hru nahoru dolů, kterou i teď Herta vnucuje. Nevím, jestli je to rozumné, každopádně trenér Ivan Hašek kontruje tímto způsobem. Na hřiště přijde muž jménem Horst Ziegl, který se zasloužil nejvyšší možnou měrou o to, že si Sparta z Berlína odvezla bod. Konstantinidis.
Konstantinidis. Nesmíme zapomínat na fakt, že zatímco Hertha vyměnila po 6 dnech 6 hráčů v základní sestavě, tak Sparta jenom jednoho jediného. To by mohlo mít nějaký vliv na fyzickou kondici a výdrž. Osmnáctá minuta druhého poločasu, Sparta hraje s Hertou stále 0-0. Gabriel zastaven v souladu s pravidly Henrikem Herzogem. Bundesligy momentálně pátá a má reálnou šanci pokusit se obhájit loňské třetí místo, které ji katapultovalo do Ligy mistrů. Apal. Tyto tahy ovládá mistrně, ale možná zbytečně vodí míč. Alves. Dobře to provedl Rosický, ale Anders Frisk nestratil přehled a trpělivost a nechal pokračovat ve hře. Pozor na chybičku Jirky Novotného. Fantastický reflexivní zákrok Jaromíra Blaška proti Sixtnu Fajtovi. Takže tři gólové šance ušnila Hertha ve druhém poločase. Teď to nevypadalo se Spartou dobře, raději se vypomohla faulem. Ještě jednou Iránec Ali Dají, jeho štiplavý centr, který trefil nešťastně René Bolf, podobně jako v ligovém utkání s Teplicemi a před fightem musel hasit suverénní Jaromír Blažek. Tak už je to tady Pavel Hapal, kterému jakoby docházely síly, střídá Horst Ziegl. Znamená to, že se na místo pravého záložníka stáhne Libor Sionko a Horst Ziegl podpoří v útočné dvojici Vratislava Loklence. Vzhledem k tomuto tahu by se ale Sparta měla dostat do tlaku. To je způsob hry, který může vyhovovat Horstu Sieglovi. Rozhodně není typem breakového hráče. Objektivní, tak po těch 65 minutách vypadá to utkání remízově. Podle informace přímo z lavičky Sparty začaly Pavla Hapala trápit křeče, proto se nechal raději vystřídat. Rozhodčího Friska. Ale podobné zákroky samozřejmě pouštět nemůže a nechce. Ne.
offside a v něm Bratislav Lokvent. V polovině druhé části utkání byla Hertha určitě nebezpečnějším a tím pádem i lepším týmem. Uvidíme, s čím přijde Sparta do poslední čtvrtiny zápasu. Že tak, Jiří Novotný. Siegel. Rosický. Fukal. Lokvent. Sparta se posunula kombinací až k pokutovému území soupeře, ale to pro ní zůstává zakletým územím ve druhém poločase. Jarošík. Novotný naštěstí zaskočil za Jarošíka. Fukal. Rosický. Výtečně to provedl, škoda, že si šlápl Miroslav Baranek na míč. Ale ještě je tu šance. Jarošík. To bylo unáhlené. Jürgen Reber na lavičce Herty sedí od 1. ledna roku 1996, takže zažil návrat ze druhé nejvyšší soutěže do první Bundesligy. Faul z kategorie neohrabaných. Fanoušci Herty pochopili, že jejich miláčci předvádí ve druhém poločase velice solidní výkon, že by si z Prahy mohli nějaký ten bodík odvést. Mohl Vratislav Lokven stihnout, ale
ale Hendrik Herzog ho nepustil do hry. Tam bude první Jiří Jarošík. Gabriel. Šance pro pravačku Tomáše Rosického. Tak podívejte se, místo ohrožení branky Fiedlera je tu prejk Herty, ale naštěstí Brazilec sám upadl, ještě si sáhl na míč rukou. Cígl. Jarošík. Ze zadní pozice Miroslav Baranek. Asistent na pomezí signalizuje, že bude kopat Sparta, zatímco vy jste si ještě jednou prohlíželi průnik Alavese a na druhé straně zákrok Řeka Konstantinidise. Tak ještě jedno střídání skupině Ivana Haška. Hřiště opouští Libor Sionko a přichází další myslitel po bok Tomáše Rosického, Zdeněk Svoboda. Toho trápil zánět palce na noze. Včera poprvé po dlouhé době obul kopačky a málem teď servíroval golovou přihrávku Vratislavu Lokvencovi. Cígl. Takže Ivan Hašek nahradil dynamického rychlíka tvořivým hráčem s vynikající kopací technikou. Rosický. Ani rohový kop z toho nebude. Pomaličku se naplňuje půl hodina druhého poločasu. Faulovaný golf. Sparta tu v této sezóně Ligy mistrů už, jak dobře víte, absolvovala jednu bezgolovou remízu hned v zahajovacím zápase s Girondin Bordeaux. Baranek. Šikovně to provedl. Michal Hartmann ho musel faulovat. Jesličky jako vyšité. Zdeněk Svoboda, ale jenom k poklidně stojícímu Šietilu Regdalovi. Držel evidentně Alves velmi nesportovním způsobem za dres Milana Fukala. Hráč, který v loňském ročníku brazilské ligy nasázel soupeřům 25 gólů, se zatím nemůže 100% adaptovat. V německé Bundeslize teď byl vážně varován, ne přímo potrestán žlutou kartou. Rozhodčím Friskem a řekněme, že naprosto zaslouženě. Thank you.
celkem 24 hráčů vystřídal před tímto utkáním Jürgen Reber v Lize mistrů. Alves je 25. Že Rekdal nastupuje v norské reprezentaci povětšinou jako defenzivní štít v záloze, kdežto v Hertě hraje pravidelně libera. Sixten Fight se tam trošku obtížněji zvedal z trávníku a bude to před chvílí jmenovaný norský reprezentant, který pošle míč do Spartianské 16. Tak na druhé straně také střídání. Na hřiště přichází kanonýr Michael Prec, autor 23 gólů v loňské sezóně Bundesligy. Rekdal. Vynikající hlavičkář a člen příležitostné hudební skupiny Die Hertha Boys, kde s ním působí také Fight, Tom a Sverison. Výtečně se uvolnil Vratislav Lokvenc, ale Konstantinidis si poradil čistě s Miroslavem Barankem. Nikdo se nenabízí na autové vazování. Sparta se silou vůle snaží protlačit k premiérovým třem bodům v osmifinálové skupině, ale je to hodně složité. Věčná škoda neproměněných šancí z prvního poločasu. Tam bude Jarošík, ale předtím odpískal nebezpečné hraní Anders Frisk Miroslavu Barankovi. Tak i s nastavením nějakých 13 minut do konce utkání. V případě remízy by určitě ještě žila teoretická šance Sparty na postup, ale byla by z oblasti utopie. Faulovaný Lokvenc. Srdnatě se byl Horst Ziegl a přinesl to ovoce. Baranek! Dezorientovaný Fight ve spolupráci s Rembrem uklidili míč na rohový kop. A tam skvěle naskakoval Vratislav Lokvenc, scházeli mu decimetry. Sparta rozhodně nevzdává honbu za třemi body. Horst Ziegl! A je to další rohový kopné, to byl René Wolf, promiňte.
Ano. Změnu Jiří Jarošík byl tím posledním mužem, který hlavičkoval, a nebyla to špatná pozice. Muž tě reklamuje, že byl při tom výskoku držen za dres, ale to jsou situace, které se odehrávají snad při každém rohovém koku, při každé standardní situaci, a jsou z pohledu rozhodčího neuhlídatelné. I když teď měl rozhodčí dvojici Baranek Schmidt jako na talíři a odpískal. Rekdál. Na letenský trávník se snáší déšť. Těžko říci, zda někomu přinese štěstí v závěrečných minutách. Stál Fukal dobře postavený. Siegel. Michael Prec. Hercog. Rekdál. Osmdesátá pátá minuta běží. Michal Hartmann v poklidu čeká na autové vazování. Takže by Herta už byla definitivně spokojená s případným bodem a tahá čas. Žádné trumfové eso, pravděpodobně jsou kolení vazy Josefa oba jediná v nepořádku. S největší pravděpodobností dohraje tato jedenáctka utkání. Jediný Spartan, který se ještě rozsvičuje, se jmenuje Jan Flachbart. Aby se teď moc a moc chtěla rozpomenout na závěrečné minutky ligového utkání proti Teplicím, kdy přežila 1000% šanci Fouska a pak sama Fukalem nejprve trefila tyč a pak zaznamenala vítězný gól. Wolf. Lokvenc. Nížo neposlechl. Alves. Prec. Hraje se dál. Baranek. Sparta by to ještě měla zkusit. Když vepředu je jenom Siegel s Lokvencem. A vzadu číhá tady Zdeněk Svoboda. Siegel Svoboda! Tak spolupráce dvou velezkušených hráčů přinesla málem gólovou šanci. Zato!
ještě jednou. Šikovná narážička, pohotová střela. Měla letět víc k tyči. Prec proti svým zvyklostem tvoří hru. Siegel si musel zavázat kopačku, takže Loklencová hlavička nemohla nikoho najít. Blažek. Ani teď se neprosadil Vratislav Loklenc proti Konstantinidisovi. Fukal, výborně zabojoval. Svoboda. Ale takhle to nepůjde. Jarošík. Baranek. Už se na herní projevu Sparty výrazně podepisuje únava. Osmdesátá devátá minuta utkání. To vypadá, že si oba týmy rozdělí po tomto utkání 250 tisíc švýcarských franků do svých pokladen. Taková je hodnota bodů v Lize mistrů. Faulovaný a teď by se měla Sparta pravděpodobně nastěhovat až před Fiedlerovou branku. Když to není žádná hra vabank jako proti Teplicím. Od Ligy mistrů je příliš drahý. Svoboda. Maranek. Fukal. Je! Je to tady neuvěřitelná věc, se stala skutkem. Milan Fukal trefil životní střelu. To jsou tedy věci. Sparta sklízí přes sladkou odměnu za svou neutuchající vůli. Tak si to vychutnejme. Miroslav Baranek naráží a Milan Fukal klasickým Angličanem trestá celou Hertu. Tak to si necháme líbit. Věřme, že je to nádherná tečka za tímto pohledným a dramatickým a pro Spartu nesmírně vyčerpávajícím zápasem. Odvážnému štěstí přeje. Sparta dnes předvedla obrovskou vůli. To je muž, který posunul velmi, velmi blizoučko ke třem bodům. A trenér Rebr chystá ještě jedno střídání. Slečený je americký záložník Sané. Loquent. Jarošík. Svoboda. Fukal nejenže rozhodl o zisku tří bodů pro Spartu v sobotu proti Teplicím, ale je krůček od toho stát se i hlavním hrdinou dnešního utkání Ligy mistrů. Vy to ještě jednou vychutnáváte zas a znovu. Sparta by mohla mít po tomto utkání v osmifinálové skupině Ligy mistrů čtyři body. A to by znamenalo v případě toho, že Barcelona neprohraje v Portu, ještě poměrně reálnou šanci poprat se o druhé postupové místo.
Takže hřiště opustil Sjetil Rekdal, nahrazuje ho na poslední chvíli Tony Sané, který přestoupil do Herty z Washington DC, a Sparta musí přežít tuto zřejmě závěrečnou standardní situaci hostujícího týmu, stejně jako se to povedlo Slavii v Udinese, i když to byly nervy. Hartmann. Snad 10 vteřin byl na hřišti Tony Sané a promáchl v gólové pozici. Možná, že nebyl míči tak blízko, to nám odhalí tento záběr. Je to tady, rozhodčí Anders Prisk ukončil utkání, ve kterém se Sparta dočkala prvního vítězství v osmifinálové skupině Ligy mistrů po zodpovědném a velice kvalitním výkonu, který především nepostrádal vůli po vítězství, takže z tohoto pohledu můžeme její výhru považovat určitě za zaslouženou. Tak se na to podívejte, po těch prvních dvou zápasech v osmifinálové skupině to se Spartou vypadalo hodně tristně, skóre 0-7, porážka 0-2 tady na Letné Sportem, pak debakl na Nou Campu, fantastická střela, nádherný moment. No a po dvou jarních zápasech má Sparta na kontě 4 body, trošičku, byť velice kosmeticky, si vylepšila skóre. No a pokud opravdu Porto neporazilo Barcelonu, tak ve středu 15. března si to Sparta s Portem rozdá o reálné postupové šanci na stadionu Das Antas do čtvrtfinále Ligy mistrů. Kdo by se toho byl nadál? Tady je statistika, která hovoří o tom, že Sparta vystřelila 14krát, Hertha 6krát. Hertha měla o 2% víc, míč na svých kopačách než Sparta, to ale není vůbec podstatné. Spartané šli poděkovat nejvěrnějším. Dnes upřímně řečeno tady na Letné příliš nepodpořili ani svým počtem, ani neutupajícím pozbuzováním. Já už sleduji jedním okem kolegu Lukáše Přibyla, který se pro vás pokusí přichystat rozhovor přímo na ploše. Tiskový mluvčí Sparty Jiří Vopršal mu pomáhá s tím, aby někdo z hráčů, kteří jsou v euforii, přišel poskytnout rozhovor přímo na ploše. Vypadá to na jedno z hrdinů Jaromíra Blaška, jehož suverenita a skvělé zásahy především ve druhém poločase uchránili Spartě čisté konto. Takže Lukáš Přibyl má slovo. Takže Jardo, gratulujeme k vítězství. Pro vás první vítězná 0 v Lize mistrů. Jak jste viděl zápas brankové čáry? No, určitě to byl strašně těžký zápas pro nás, protože Němci dobře bránili a měli jsme problém dát góla a zaplať vám, že to tam spadlo aspoň takhle na konci. Hertha měla ve druhém počasem několik šancí, která byla pro vás nejhorší? No, asi ta poslední tam, jak z bezprostřední blízkosti střílel, no naštěstí do nohou. Teď opět jste oživili šance na postup, co dál? No, pro nás je nejdůležitější každý zápas vyhrát, ať je to ligovej nebo tady tenhle, my už se ženeme vyhrávat, takže chceme zvítězit. Děkuju a ještě jednou gratuluju. Oficiálními sponzory tohoto kola Ligy mistrů UEFA jsou Amstel a Eurocard Mastercard. Tak Martin Hašek to na začátku dnešního studia fotbal odhadl s tím střelcem branky, ale Martine, ty jsi to asi takhle nemyslel, že to fukal z dálky, trefí nohou v poslední minutě. Já jsem čekal, že to bude ze standardky hlavou, ale i takhle to bereme. My jsme si tady v průběhu druhé půle trošku lámali hlavu společně nad tím, proč došlo k té změně obrazu hry, jestli se Hertha spíše zlepšila nebo Sparta zhoršila, čím to bylo? Asi oboje, já si myslím, že jak jsem říkal, v první půli kluci výborně atakovali, hráli s obrovským nasazením a to se 90 minut nedá vydržet a trochu se to projevilo v druhém poločase a Hertha, když maličko vycítila šanci, tak se určitě zlepšila, vypracovala si gólovky, ale nakonec to rozuzlení bylo šťastný pro nás. Najednou Hertha dokázala, že zase není tak špatné mužstvo,
jak se říkalo třeba po zápase v Berlíně. No já nevím, kdo to říkal, já jsem si to nikdy nemyslel, že to je vynikající mužstvo, je tam spoustu vynikajících hráčů, kterých si nesmírně vážím a jsem rád, že jsme je porazili. Tak máme přichystaný rozbor celého utkání, takže si to všechno shrneme hezky, jak to šlo za sebou, hned od prvního poločasu. Začínáme tedy první příležitostí Sparty, do které se dostal Libor Sionko. Pravděpodobně tady se stala ta chybička, že... Skutečně těžko říct, jestli možná, že ten golman to dobře vykryl, že nemohl střílet. Nevím, tady stalo, že těžko to. Na druhé straně centr ze strany Aliho Dajího a Jaromír Blažek naštěstí připraven. Tak Blažek celý zápas chytal velmi jistě, sebevědomě a byl velkou oporu. To byla prakticky jediná šance nebo náznak příležitosti Hertha Berlín za celou první půli. Na druhé straně Miroslav Varanek se prezentoval velkou příležitostí a krásným zakončením, jen těsně minul branku. Mimochodem Miroslav Varanek možná nejlepší muž na hřišti, co tomu říkáš? Kdybychom ho takhle označili. No určitě hrál Míra výborný zápas. Jestli byl nejlepší, těžko říct, ale byl hrál výborně. Těsně před přestávkou si narazil Tomáš Rosický míč o Vratislava Lokvence a pak se snažil zakončit. Byla to střela šajtlí nebo vnějším nártem. To byla akce, kterou si sám připravil a obyčejně se tady takhle šajtlí z velkého vápna nemýlí. Trefuje to s velkým pravděpodobností, teďka mu to nesedlo úplně ideálně. Volný přímý kop Pavla Hapala, míč možná překvapivě prošel až na zadní tyč, kde číhal Vratislav Lokvenský, René Wolf. Bohužel ani jeden se k němu nedostal tak, jak by měl. Lokvenc byl tisně. To je takový zlomek, tam už se nestihnou kluci domluvit. Na to musíte skočit. Teď už jsme se přesunuli do druhé půle a opět Vratislav Lokvenc, jenomže na dlouhou dobu toto byla prakticky poslední příležitost Sparty, protože pak vystrčili růžky hráči Herty. Především Brazilec Alves, najednou ho bylo všude plno. Tady měla Sparta asi velké štěstí, že spoluhráč Alves nebyl u té zadní tyče, ale Dají to byl, že tam nebyl o kousek vepředu. Myslím si, že to vypadalo víc nebezpečně, než to ve skutečnosti bylo, protože Blažek řekl, že by to Bláža chytil tu střelu a na zadní tyči ten hráč byl obsazený, takže... Je pravda, že Blažek skvěle vykrýval ten střelecký úhel a Alves tak prakticky musel pouze přihrávat. Takhle se prezentoval Konstantinidis ve hře dopředu. Střelou to měl ideální parketu ze 16 metrů prakticky sám. Možná mu zkusit obstřelit vnitřní šajtlí. Na druhé straně neúnavný Miroslav Varanek. Střílelo se hodně z dálky, ale tady asi to bylo dobře, že to Varanek zkusil. Já si myslím, že dneska vůbec kluci stříleli poměrně často, jsem zvědavý potom na statistiku. Co říci k téhle šanci, tam to vzniklo po chybice Jirky Novotného, pak centroval Ali Dají a Sixten Fight střílel do nohy. Tam byla trošku škoda, že to, myslím, že to byl Reňa Wolf, tečoval a tím se dostal do té šance. Roh Zdeňka Svobody a hlavička vedle. Tohle byla nadějná příležitost. Škoda, že Vratislav Lokvenc nebyl o metr více. Celá tato akce byla moc pěkná, chytrá. Chybilo jenom tu střelu víc umístit, anebo kdyby golman ten balon neudržel a dostal se od něj ještě o kousek dál. Fiedlera zaměstnal Zdeněk Svoboda, který určitě přinesl klid, rozvahu a přesné přihrávky na hřiště tím, když vystřídal. No a vidíte, kolik chybilo dokonce 2 vteřiny, dokonce řádné hrací doby a
Milan Fukal dal jeden ze svých životních gólů, ale on přesto, že je to obránce, tak dává gólů poměrně dost. Tak Milan dává gólů skutečně hodně a všechny jsou životní. Už si viděl Milana takhle parádně vystřelit v zápase, že by mu takhle střela sedla? No, já si myslím, že takhle krásně mu to ve Spartě ještě nesedlo. Většinou gólů dával hlavou nebo někde z blízkostí po standardkách a tohle to bylo skutečně parádní rána. Ale vím, že v Jablonci to takhle trefoval velmi často, z přímých kopů. Trošku nám zatrnulo už v nastaveném čase, kdy se k míči málem dostal Antony Sanech. Ještě že tak. No, to už jsme tady trochu oslavovali a to by byla studená sprcha. Naštěstí to nedopadlo. Takže Sparta porazila Hertu Berlín po heroickém výkonu 1-0. Připisuje se 3 body do tabulky skupiny A. No a my pomalu předáme slovo do studia přímo v útrobách Letenského stadionu, kde je připraven kolega Zdeněk Šesták s Ivanem Haškem, tedy s trenérem Sparty. Takže pánové, máte slovo. Dobrý večer přímo z Letenského stadionu, kde stojím bezprostředně po zápase s Ivanem Haškem. Tak Ivane, nakonec výhra, první věc, gratuluju. Řekněte, jak se vám ten zápas líbil, jak jste s ním spokojený a hlavně s tím výsledkem? Předpokládám, že samozřejmě. Tak já jsem především spokojený s hrou třeba předvedenou v prvním poločase, která byla určitě dobrá, ale nepodařilo se nám zakončit žádnou akci gólem, takže v druhém poločase už to byla taková překopávaná, kde obě mužstva chtěli strhnout vítězství na svou stranu a já si myslím, že když to bylo v poslední minutě, takže jsme si to zasloužili za to, jak jsme byli aktivní především v první půli. Trošku nám docházely síly, ale jsem rád, že máme 3 body a že budeme hrát ještě Portu o postup. Chybilo opravdu málo minut do konce zápasu, když přišel gól Fukala. Jak moc jste věřil vy na lavičce, že ten gól opravdu přijde, nebo jak moc jste se obával, že třeba ne a ten zápas skončí 0-0? Tak já hráčům věřím vlastně v každém utkání až do poslední vteřiny třeba prodloužení a třeba s Teplice mají, kdyby ten Fousek dal ten gól na 3-2, tak já jsem pořád věřil, že bychom to dotáhli, že bychom ještě vyhráli ten zápas a já si myslím, že kluci mají takovou morálku a věří si taky, a že prostě nedají nic zadarmo a že bojují až úplně na doraz. Nepředpokládám, že byste pochválil někoho jmenovitě, protože u vás je zvykem, že chválíte, když chválíte, tak celé mužstvo. Přesto hodně aktivní byli Baranek a Lokvenc, no a pak samozřejmě také střelec gólu. My už tady Milana Fukala a Vráťu Lokvence máme. Pojďte mezi nás. Ivane, co tedy k těm hráčům? Tak já myslím, že bych zhodnotil celou defenzivu v prvním poločase, především ta pracovala velmi dobře. Všichni hráči jako kolektiv bránili a hráli zodpovědně. I dopředu jsme se vytvářeli šance a samozřejmě nejvíc asi u míče byl Míra Baranek a Vrátil Lokvenc, který schytal hodně rán, ale bojoval a nakonec ještě Milan Fukal klasicky v poslední minutě. On už asi jinak goly dávat nebude, takže já si myslím, že je to takový specialista na poslední minuty a jsem rád, že ho tady mám. Ivane, děkuji vám za rozhovor, že jste se našel chvíli a děkuji. Takže my teď máme možnost, kluci i vám, gratulace. Milane, my začneme od Vráti, přece jenom vezmeme to trochu chronologicky. Kdybychom začali v tom prvním poločase, kde Libor Sionko se tam hodně rychle rozběhl, jako by vás neviděl, vyměnili jste si už pár slov, mluvili jste o tom momentu spolu? Tak já si myslím, že nejenom já, ale i Míra Baránek mu řekl svý, že se v poslední chvíli podívá, jestli tam třeba někdo není a myslím si, že to rozřešil individuálně, že se mohl klidně podívat, jestli někdo před tou brankou není. Já si myslím, že tam někdo byl určitě. To je ten moment, běžela 18. minuta. Já si myslím, že tady šel, že udělal dobře kličku brankaři, takže to mohl zkusit třeba někoho najít před tou brankou. No. Že vlastně ten hráč běžel do brány a začalo to jenom trošku dát pod sebe a myslím si, že by pak nebyl problém to dát do prázdné brány. No a pak asi největší šance ve 43. minutě, chviličku před koncem prvního poločasu, tam byla tvoje velká příležitost do hlavy. Tak tam to byla tutovka, tam vlastně to prolítlo malým vápnem a já jsem šel vlastně do rybičky hlavou a vlastně šlo bylo v pádu a bylo tam pár noh, takže jsem to zkusil dát do týč, ale bohužel jsem si netrefil.
A pak přišel ještě jeden moment v samém závěru prvního poločasu. Tam se doslova prokličkoval Miroslav Baránek. Mluvili jsme o tom, že byl hodně aktivní. Tam vlastně udělal kličku Míra Baránek na levé straně a já jsem si myslel, že když si to dal doleva, že to na centru je z první, tak jsem se snažil jít na první tyč a on to zase udělal pak kličku a vlastně to tam projde to malým vápnem, kdy jsem na to nestačil už reagovat. No. Jsem myslel, že právě teďka tady z té první pozice by to kop z první, no a on to projde to vlastně na první tyči malým vápnem a možná to šlo zkusit dokopnout na zadní tyči. Vráťo, děkuju vám. No a teď využijeme toho hlavního hrdiny Milana Fukala, který dal ten gól. Jak moc vy jste věřili na hřišti, jak moc jste se hecovali chviličku před koncem, když ten stav byl pořád bezbrankový? Tak samozřejmě, my jsme viděli před sebou, že Porto prohrává doma s Barcelonou a samozřejmě jsme chtěli vyhrát a snížit ten náskok toho Porta, protože za ten tam jedeme a ten zápas bude rozhodovat, takže jsme hráli až prostě do 95. minuty a nakonec to vyšlo, vyhráli jsme 1-0 a pořád ta šance na ten postup tady je. Milane, sleduješ hodně anglický fotbal, my teď budeme mít příležitost podívat se na ten gól. No, tak sleduju hodně anglický fotbal samozřejmě a co k tomu gólu říct, tak já si myslím, že tam byla skvělá přihrávka od Zdenka Svobody na Míru Baránka. Já myslím, že to byl Sigi, ale Míra Baránek tento skvěle připravil. A já už jsem si prostě říkal, nebudu jim samýšlet, napálím to vší silou. A jsem hrozně rád, že to tam spadlo. A chtěl jsem říkat trošku dál, ale Sigi mě zastavil, stáhnul mě do brány. A samozřejmě obrovská radost v 90. minutě. A říkám, vidíme úspěch u nás hnala dopředu a v té 90. jsme to tam dali a máme pořád šanci na postup. Hodně se mluvilo o tom, že právě Sparta, když vyhraje tenhle zápas, tak ty šance ještě žijí na postup ze skupiny. Vyměnili jste si teď hned po zápase několik slov i o tomhle eventuálním postupu. Myslíte na něj, věříte? Tak pokud bude sebe menší šance na ten postup, tak se o ní porvem. Říkám do poslední pídě prostě sila a říkám, za týden v Portu se rozhodne a říkám, budeme se prát. Milane, děkuji i tobě a gratulace do kabin. Díky moc. Tak to je odsud ze stadionu z Letné v improvizovaném studiu přímo na stadionu všechno. Zdravím všechny diváky Studia Fotbal. Naschledanou. No a Studio Fotbal pokračuje. Pánové, díky na Letnou. Martine, Sparta teď dává v poslední době góly v posledních minutách.